Dobrý den, zde pracují žáci na NC strojích, mají k dispozici CNC frézku, CNC soustruh. Na frézce pracují tak, že si připraví podklad výkres v AutoCADu nebo jenom náčrtek. Z výkresu vytvoří program, který můžou simulovat, případně kreslicím nástrojem vyzkoušet, jestli je to všechno v pořádku. Stroj pracuje v souřadící XYZ, umožňuje simulovat práci pomocí toho kreslicího nástroje nebo vytvořit nástrojem skutečný výrobek, který odpovídá tomu, co bylo naprogramováno. Další možností práce s NC stroji je využitím systému Heidenhain, kde máme možnost nasimulovat práci, spustit program tak, jak by ve skutečnosti probíhal. Programování se děje pomocí počítače, případně na řídící desce, která je skutečná, jako má stroj systému Heidenhain. Můžeme simulovat obrábění, pracovat ve 3D a ověřit si celou činnost.